Vrchní sestra a armádní doktor Kristýna Lechtová a Jan Dolanský spolu v novém seriálu První mi se skvěle ladí. Pro Kristýnu jde o první velký projekt od narození dcer Dorotky a Rozárky. A jak to zvlášť jako maminka? No přece jenom takový zápřah, to jako není jednoduchý. Já to zvládám velice dobře, protože mám hrozně šikovného tatínka těch holčiček, takže je to úplně jako, funguje to krásně. A role vrchní sestry? Tak té se Kristýna vůbec nebojí, naopak. Jedna z mých velice blízkých kamarádek v Plzni je sestřičkou, instrumentářkou. Tak se jí vždycky tak jako vyptávám, jak, co a to. A ona říká jediný, co říká, že si tak jako říká, že většinou ty vrchní sestry nikdo nemá rád. Tak uvidíme. Vše o novém seriálu První mise najdete na Instagramu a Facebooku. První.mise/Prima. Daniela Révaj, CNN, Prima News.